Byl pozdní večer, 1. máj, večerní máj, byla lásky čas. Hrdliččin zval ku lásce hlas, kde borový zaváněl háj. Tyhle verše zná snad každý. Otevírá se jimi básnická skladba Karla Hynka Máchy Máj, která patří k tomu nejkrásnějšímu, co kdy bylo v českém jazyce napsáno. Světlo světa spatřuje 23. dubna roku 1836. Teprve 25-letý autor si vydání své knižní prvotiny zaplatí z vlastních úspor. Knižka se vyrábí v pražské tiskárně u Jana Spurného. Náklad je 600 kusů a Máchovi pronárodně založení kolegové jeho dílo strhají. Není prý dostatečně obrozenecké. Když tedy mladíčký autor půl roku po vydání Máje umírá, odchází ze světa s pověstí pouze průměrného básníka. Teprve následující generace z něj udělají legendu. Machovo dětství nebylo nijak výjimečné. Narodil se 16. listopadu 1810 v Praze na Malé Straně a vyrůstal v průměrných poměrech. O výchovu malého Ignáce, jak se Karel Hynek původně jmenoval, a jeho o 2 roky mladšího bratra Michala se starala matka. Otec měl krupařský krámek, kde prodával obilná zrna. Mácha vychodil gymnázium a na podzim roku 1830 nastoupil ke studiím na filozofické fakultě, ke kterým si později přibral ještě práva. Jedním z jeho učitelů byl i Josef Jungmann, který mu v roce 1831 pochválil báseň Svatý Ivan, otištěnou v časopise Večerní vyražení. Pro Karla Hynka to mělo velký význam a rozhodl se v psaní pokračovat. Tady je ale potřeba udělat malou odbočku a vysvětlit si, jaký člověk vlastně Mácha byl. Zatímco v dětství se choval jako docela normální kluk, během vysokoškolských studií se z něj stal tak trochu podivín. Podle přátel měl sice velké charisma, liboval si ale v chmurném a tajuplném prostředí. Často chodíval na hřbitovy a jeho skutečnou vášní byly cesty po kopcích a starých hradech. Zde pak dlouze vysedával, psal poezii nebo si překresloval obrázky zřícenin. Jeho sbírka kreseb, známá pod názvem Hrady spatřené, čítá asi 90 exemplářů. Miloval zejména okolí Bezdězu, kterému se dnes říká Máchův kraj. Cestoval i do zahraničí. Během 6 týdnů v roce 1834 například došel pěšky do Benátek, přeplavil se lodí do Terstu a pak se přes Vídeň vrátil domů. Se svým společníkem Antonínem Štrobachem dokázal denně ujít přes 60 kilometrů a přitom ještě popíjet a veselit se. V zimě 1834, pár měsíců po návratu z Itálie, je Mácha v Praze. Právě mu skončila jedna z divadelních zkoušek, ochotničí totiž ve Stavovském i v Kajetánském divadle a podle dobových recenzí si nevede špatně. Se souborem zrovna sedí v Celetné ulici, v kavárně U Suchých, když mu manželka Josefa Kajetána Tyla představí jistou Eleonoru Šomkovou. Mácha, muž s pronikavě modrýma očima, oblečený tak výstředně, že by to upoutalo pozornost i dnes, ji okamžitě zaujme. A stejně tak jemu se mladinka, teprve 17-letá Eleonora, líbí. Stane se z nich pár, on jí bude říkat něžně Lori a jejich vztah se stane fenoménem sahajícím až do dnešní doby. Je až s podivem, kolik informací o mladé dvojici máme, přestože pro badatele je obtížné byť jen popsat, jak Mácha vlastně vypadal. Díky dochované korespondenci i pozdějším svědectvím Lori víme, že básník, který o lásce dovedl tak jímavě psát, se v osobním životě často choval jako výbušný a žárlivý tyran. Zakazoval Lori vycházet z domu, byl hrubý a často ji i vyhrožoval. Další fakta se dozvídáme z Máchova šifrovaného intimního deníku z roku 1835. V něm je každé písmeno nahrazeno speciálním znakem a řádky jsou psané střídavě, jednou zleva, po druhé zprava. Když se v roce 1884 Jakubu Arbesovi konečně podařilo alespoň částečně prolomit básníkův kód, mohl si přečíst na tu dobu zcela šokující věty. Tady je ukázka. 5. října 1835. Na ovocném trhu koupil jsem švestky a šli jsme domů. Ona zandala okna, já šel na stranu a když jsem se vrátil, položil jsem ji u kamen na stolice, díval se na ni, měla pěkně bílá stehna. Potom jsem ji pical 3x po sobě, 2x to vyšlo, 2x ji pravila to lechtalo. Pak jsme stáli před domem, až přišli všichni domů. Před
Přestože tyto soukromé zápisky mohou působit vulgárně a primitivně, nesmíme se nechat mýlit. Mácha dovedl psát překrásně. V letech 1833 až 35 napíše soubor povídek Obrazy ze života mého, skládá sonety, dokončí svůj jediný román Cikáni a rozpracuje velký čtyřdílný historický román Kat. Nad tím vším ale dnes vyčnívá malá knížečka, která má v názvu pouhá tři písmena. Máj. Děj téhle básnické skladby byl zřejmě inspirován skutečnou událostí, o níž Máchovi vyprávěl hospodský z Dox, tehdejšího Hirschbergu u stejnojmenného rybníka, dnešního Máchova jezera. Šlo o příběh Hinka Schiffnera, který byl o 60 let dříve odsouzen k smrti za vraždu svého otce a rozlámán kolem. Na temnou část Máchovy povahy příběh velmi zapůsobil. Na jeho základě vytvořil skladbu s tragickým příběhem loupežníka Viléma, který zabije svého soka v lásce k milované Jarmile, aniž by tušil, že je to jeho vlastní otec. Je dopaden, uvězněn a čeká na popravu. To, co dělá z Máje klenot české literatury, však není samotný děj. Je to způsob a jazyk, kterým Mácha dokáže zachytit kontrast mezi krásou probouzející se jarní přírody a tragickým koncem mladého života. A nad tím vším se vznáší otázky viny a trestu za ni, smyslu života a strachu ze smrti a její prázdnoty. Tam žádný cíl, bez konce dál, bez konce jen se na mne věčnost dívá. Má je úplně jiný než poezie té doby. Dnes víme, že ji o celá desetiletí předběhl. Není proto divu, že dobové recenze byly negativní. Nedostatek obrozeneckých prvků u česky psané básně, to bylo něco, pro co české literární kruhy ve 30. letech 19. století neprojevovaly pochopení. V té chvíli bylo jasné, že psaním na plný úvazek se Mácha prozatím neuživí. Začátkem srpna 1836 naštěstí dokončí práva a v září nastupuje jako koncipient v Litoměřicích. Práce s pravidelným příjmem je pro něj zásadní, protože Lori je v pokročilém stádiu těhotenství. Dosud bydleli u rodičů a teď se potřebují osamostatnit. Mácha se tedy stěhuje za prací a Lori, teď už s malým Ludvíkem, který se narodil 1. října, se má přestěhovat po plánované svatbě. Osud však rozhodne jinak. Neděle 23. října byla pro Máchu den jako mnoho jiných. Seděl na vrchu Radobíl a upravoval svou báseň Cesta z Čech. Najednou si ale všiml požáru ve městě pod sebou. Ihned se rozběhl na pomoc a po 3/4 hodině dorazil na místo neštěstí. Přestože s jistotou to nikdo říct nemůže, má se za to, že v žáru ohně zaháněl žízeň vodou určenou k hašení, která však nebyla pitná. O týden později mu začalo být zle. K průjmu se brzy přidalo i zvracení a horečky, přesto ale nashromáždil dostatek sil, aby Lori napsal poslední podrážděný dopis. Pokud prý nedodrží zákaz vycházení, který ji nařídil, odejde a už ho nikdy neuvidí. O 4 dny později se jeho výhruška vyplnila, i když jinak, než si při psaní dopisu představoval. 6. listopadu 1836 umírá Karel Hynek Mácha na cholerinu, což byla mírnější podoba obávané cholery. Pohřeb se koná v Litoměřicích o 2 dny později. Nic netušící Lori si téhož dne zkouší v Praze svatební šaty.